Čaute lidi, já jsem teď vás tu u druhého videa z naší série Metin. Jak to říká, jak se to jmenuje? Execration. Jo, Execration 2. A to společně s Jobem. Čau lidi. A tohle video bude... To je jedno. Tohle video bude o expení. Nebo kam bys si chtěl jít dneska? Do piči jeskyně nebo... Já budu dropovat. Jsi strašně moc slabý. Ale tak bych šel třeba na orky nebo... Já jdu na opice, tak pojď jdeš na opice nebo? Já budu dropovat. Ok. Jdem. No ježi, já jsem se odhodl, mě. Tak, oddech. Jdem. Jak, mám 2 brnění. Tady mám na válčení jinak. Prostě na válčení. A tady mám na rychlost, takže wow, víte, že jedu o trochu rychleji. Tak jedem? Už jsem tam. Kde? V druhém městě. Cože? Já tam mám port. Jak jsi tam sakra mohl portnout? Jak ses... Tak jsi tam mohl portnout? Normálně si uděláš port. To mě fakt zajímá, co udělal. Ale já tam jsem dojet. To je kousek. A jak dlouho mi ta tady to video bude? Dlouhý? 15 minut maximálně, tak já jsem tam na 14 minut. OK. Ne! Tak to... Ne! Kudy? Hloupá mapa. Musíme jít tudy. Ok, jdem. Jinak po popisku videa budete mít můj a tady Joboho kanál. Já Jojo. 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 Ne. Oni po mně nejdou, super. Tak co mi droplo? Co ti droplo? Co zkoušíš? Co zkoušíš? Kniha schopností, jaká to je? To je k něčemu. Co? Nevím už. Nevím, teď si do toho kouknu, sakra. Tak jdu na další Metin. Tak už jsem u tebe. Ale já jsem na tom, jak se tomu říká. Na Metinech? Na louce jsem. Ty vole. Tak mě to portuje. Ty jsi na louce. Jo. Já jdu na opice, pojď na opice. Nejdu. Já musím nějaký koňský medaile. No to je to taková doze. No tak promiňte lidi, že se trochu tady hádáme, ale prostě to je klasický. Yes. Tak, pojďte na mě opičky. Počkej, já nemám to brnění. Ne, to si dělám nesrandu. Berem tohle. Tak, já už nemám.
Ne, nechte mě. Ne, nechte mě. Tak jo, Nika. Ty vogo, jak ty jsi minule na ty opice aspoň měl trochu. Pardon lidi. Ne, jdem koníku! No tak asi na opice nepůjdeme teda. Staň. Tak a jdem. Koníku, jdem. A kde jsi teda? Na louce? Na louce. Ok, jedu tam, to ode mě jako 25 kilometrů. Co dobrá muzika. Wow, Ale jinak bych chtěl říct, že určitě bude i video z Minecraftu, akorát, že už ho mám originální, takže je to super. A je to prostě super. Jo, teď můžete si kouknout na jeho kanál v popisku videa. Ale nevím, jestli to bude zrovna dneska ještě, nebo nevím. Nebo nevím. Možná v sobotu nebo v neděli to natočím. Možná. Možná. Kolik jim bereš na set? Já nevím. Já 1700. Hej, kam máme jenom 7 minut? Kolik už natáčíš? 7 minut. Jo. Jo, tady jsi, čauky! Wow, co tu máš? Kniha schopností. Kozen. Kulička. Počkej, jdu ti do kulhatnu. Ty se zemřeš, ne? To neumím. Ty stojím u tebe, jau. Já jsem v tobě. Hledám nějaký hráč. Nějaký sura. Jaký sura? No tam byl sura. Ty logo, jak si kolik ti berou? Nic mi neberou. Jdeš na koní. Hele, mám knihu schopností. Hele, tady je ten sura, no. Hele, začarovaný brnění, to je pro koho? Tak ho pozvi do skupky, Koho? jestli chceš. Toho suru. Ne, já nevím, kde už je. Ty mi vždycky zdrhneš, ale na co je začarované brnění. To nevím, to je na nic. To si nechám nominál. Tam Šperk mi padl. Tam jsem scháněl hodně dlouho. Jo. Jestli... Kniha schopností. No. 9 minut. Ty jogo, to jsme nedali ani. Ty vole. Musíme porazit aspoň Martin. A jinak chtěl jsem říct, že mi tam ne, čarodějnice. Že mi tam asi dám na kouzlo asi. Čo, čarodějnice, nedostaneš mě. Že mi tam asi lamka. Já nejsem lamka, já jsem lama.
Jo, jsi lama. Buď. Jinak dneska možná vyjde ještě z Minecraftu, takže uvidím. Uvidím. Ale teď, Uvidíš. jak jsem říkal tutoriálu, tak zkusím natáčet Potřebuji zkusím 16, zkusím 15 minut, zkusím víc než 15 minut. To nemůžeš natáčet díl. Já to zkusím, jestli mi to půjde, tak to bude něco dobrého teda. Neskoušej to, protože ti nevyjde to video. Já už jsem to otestoval milionkrát. A kolik jsi měl? 10 minut? No, ale to bylo přes něco jiného. Ty logo, kde jsi? Padl lidi. A dám takhle pryč. Kniha schopností, tak a nemáš auru meče? Když tak mi jde. Sakra, mi trochu ukází video. Auru meče nemám. To je Co škoda. to sakra je za bojovníky? Jdeme zabít. Ty vole, to mě zabili. Ježiši, ty seš mamka, hej. Na jeden sek, hej. Když jsem mi ubral. Tak klidně, hele, vidíš tady toho? Koukej, jo? Počkej. Vidíš? Na jeden sek, koukej. Pojď. Vidíš na sek. To tě klidně dám na. Co to nechci, co to je? Na. Ne, nechci. Na. Ne. Na. Ty mě stejně nevyženeš. Jo? Jo. Jo. Už jsem u tebe. Vidíš? A tady ty Ty zabil. mě zkus poznat. Cože? No. Poznám tě, protože máš jmenovku Mitapas. Ne. Útok! Nech mě, sakra. Já je zabiju taky, ani mi nic neuberou. Jdeme na ně. Jak takovouhle podle trvá, dokud neumřeš. To myslím. Ne, nepřijmu. Dělej. Ne, to nedám. Ok, já tě budu krást furt. Tak mě zap. Tak dělej. Přizvi to. Jak chce. Co to kurva? Tam tadada, tam tadada, tam tadada. Tam tadada, Ale tam 13 tadada. minut. 13 minut. Tam tadada, tam tadada. Jsi prostě lamka, no, to vydá každý. I jednička, jo. Jo, Fakt? jo, Vytvoř protože si novou postavu a je... jsi strašná lamka. Nejsem. Jsi prostě strašná lamka, Za tohle- co sedí na koníčku. Ale za Jsi to... prostě hele, za strašná to- lamka. bla, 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 Hej, počkej, ale já budu sekat na koni a ty zkus do mě bojovat. Teď omlouvám se za tenhle střih, ale... Prostě... On mi prostě nadával. Napište mi do komentářů, jestli vám vadí nebo nevadí, jestli ho pořád prohrávám. Jsi lamka, no, jsi lamka, no. Buď, no. Jsi lamka, jsi Takže pro lamka. tohle video by to bylo vše. Jsi lamka, jsi Co se vám lamka. líbilo? Jsi lamka, jsi lamka. Muticho! Co se vám líbilo Lamko. a čau. Jsi lamka, jsi lamka.